4. pojizerský folklorní festival se bude konat už tuto sobotu v Bakově nad Jizerou. V areálu za Sokolovnou bude připraven bohatý program. Hlavním hostem letošního festivalu bude valašský soubor písní a tanců Beskyd ze Zubří. Dále se nám představí Kohoutek s Chrudimi, Rokitka z Rokycán, taneční skupina Šarífa z Mladé Boleslavy, domácí dětský soubor Komíníček, poté dětský klub Berušky z Bílé Hlíny a pak takové malé zpestření budou, my jim říkáme, tetičky Majoretky z Března. Také doprovodný program obsahuje mnoho zajímavostí. Jako doprovodný program máme připraveno výstavu hasičské techniky hasičského záchranného sboru ze Škoda Auto a samozřejmě bohatý jarmark. Ani letos nebude chybět průvod, chystá se ale malá změna. Průvod vyjde letos ve 13 hodin opačným směrem z náměstí a bude končit v areálu Sokolovny v Bakově nad Jizerou, kde poté začne vlastní program, počítáme tak cirka v 1:30 a závěr festivalu bude někdy kolem 19. hodiny. Vstupné zůstává stejné, 50 korun, 20 korun potom pro důchodce. Tradiční bude také předvečer samotného festivalu, ten se koná v pátek od 19. hodiny a 30. minuty. Hostem dnešního večera, letošního večera bude Otaj Rák. Myslím si, že asi nemá cenu v tomto regionu nějak moc představovat. A samozřejmě tradičně tam bude degustace vín z vinotéky Hruška od Radka Zákonova a hrát bude právě cymbálová muzika souboru Beskyd.